V záložce denní menu, ve které se právě teď nalézáme, si jdeme úplně dolů a na pravé straně zaškrtneme zobrazovat snídaně. Dáme uložit. A díky tomu nám přibyla nová záložka snídaně, do které už vyplníme naši nabídku. Nejprve ovšem vyplníme důležité informace ohledně podávání snídaní. Pokud snídaně nabízíme o víkendu, okénko zatrhneme a naše nabídka snídaní bude viditelná na lunchtimeu i právě o víkendu. Dále můžeme připsat poznámku ke snídani, například, že ke každé snídani podáváme kávu nebo džus zdarma. Nesmíme zapomenout na dobu pro podávání snídaní. V našem případě budeme snídaně podávat od 7 do 11 hodin. Dáme uložit. No a také vyplníme a zatrhneme typy snídaní. A ty slouží jako vyhledávací filtry pro návštěvníky. Takže já označím sladkou nebo slanou, protože tyhle snídaně budeme nabízet a dám uložit. Snídaně doplněme po jednotlivých položkách podobně, jak je to u denního menu. Takže klikneme sem do boxu, napíšeme název jídla a cenu. Dáme uložit, to se tam krásně zobrazilo, no a pokračujeme dál a dál a dál. S těmito položkami můžeme zase hýbat, posunovat pomocí těchto šipek, můžeme je zvýrazňovat a nebo je můžeme i mazat pomocí tohoto minusu. To je vše. A takhle vidí naši nabídku snídaní návštěvníci.